Dneska je, paní, já už zase nevím kolikátého, ale jsem na jednom velmi speciálním místě. Jsem totiž na Šumavě, v chráněné krajinné oblasti Šumava, ale hlavně jsem v Národní přírodní rezervaci Boubínský prales, tedy jeden z nejstarších lesů tady u nás v Čechách, s naprosto úžasnou atmosférou. Já jsem si nemohl odepřít tu radost, že jsem si tady teďka tančil a chodil a nasával tady to prostředí, velmi zelené, teďka taky velmi chladné. A dneska celý den v zásadě, nebo aspoň celé dopoledne, pršelo a je možná tak 8-10 stupňů. Tamhle můžete vidět, na kousíčkách se tam ještě drží sníh a já jsem přímo v místě, které se jmenuje Jónův kámen. Vlastně nedaleko samotného Boubína, na který jsem si před chvilkou vylez a který je příjemně vysoko, nějakých těch 1300 metrech. A já jsem si zase připomněl tu úžasnou atmosféru hor a vůbec toho, jak se člověku čistí vědomí, jak se tak jako vnitřně povznáší, když stoupá do těch hor a jde prostě nahoru a nahoru a nahoru a postupně z něj spadávají všechny ty různé starosti a temnoty svého nižšího já a své nižší mysli, jako by je nechával v tom údolí pod sebou. A v tomhle jsou ty hory prostě úžasná magie. A já hory miluju, ať už to byly Himaláje, japonské Alpy nebo různé další japonské hory, Nový Zéland, jižní, severní ostrov, Laos, Kambodža, Slovensko, Rumunsko, samozřejmě rumunské putování, téměř 3měsíční s koněm a s miminkem, kdy jsme se drželi neustále v nadmořské výšce mezi 1000 a 2000 metrů nad mořem. Právě proto, že tam se drží ještě ta atmosféra, tam se drží to takové to zvláštní horské fluidum, které dovolí člověku povznést to svoje vědomí a pročistit ho. Je ono spousta metafor nějakého toho duchovního osvícení nebo duchovního dosahování a různých těch vlastně vrstev vědomí a nějakého probuzení je často. Ty metafory stojí na nějaké hoře, jo? Že jde o dosahování nějakého vrcholu hory. A ono to není vůbec od věci, protože na tom vrcholu hory, když si dáte i ten pochod, a když si dáte tuto tu pročišťovací cestu nahoru, tak tam úplně na tom vrcholu vás právě možná čeká takové to krásné provzdušnění mysli a pročištění a ta jasnost zření. Jo, ať už člověk měl tu mysl zanesenou různými mlhavými myšlenkami, které ji tak jako otupovaly a zanášely, tak pak když si vyleze ten kopec a dýchá ten horský vzduch a nasává tady to prostředí, kde je toho života a toho takového každodenního mumra je přece jenom o dost míň než v těch nížinách, tak tam má možnost se drobátko osvobodit. A já jsem si na to teď zase vzpomněl a říkám si, ty brďo, Ondro, dlouho si nebyl v horách a proč si tak dlouho nebyl v horách a choď víc do hor. Choď zase víc do hor. Ty hory, to je takové moje doma. Jo. A vždycky, když jsem se jí zbouzel na horách, tak ta horská rána nebo ty horské večery vždycky přišly, že byly všechny nějakým způsobem spojené, ať už ty hory byly na různých místech planety, ale prostě to horské prostředí a ta horská atmosféra a to, co ty hory člověku umožní na té sféře toho vnitřního bádání a vnitřní cesty a vnitřního čištění, tak to jsem často nedosahoval nikde jinde, jo, než právě v horách. Jo, hory jsou krásná droga, moc krásná, pročišťující a myslím, že pro člověka velmi přirozená, vhodná, alespoň pro můj typ člověka. Já jsem tak trošku, si přijdu takový yamabushi, což je japonský termín pro horského mnicha. No. Mnozí těch zenových mnichů vlastně byli taky takový yamabushi, anebo ti, co třeba žili právě na té stezce, kam jsem taky zabloudil, jménem Shugendo, vlastně v jižní Kansai v Japonsku. To byla taková stezka, kterou strážili právě horský mniši yamabushi z toho hnutí Shugendo, což je takový spojení tantrického buddhismu a toho místního shintoismu, tedy animistického kultu, který propojuje člověka s přírodou a vlastně s tou vírou v takzvané kami, těch božstev, duchů nebo nějakých energetických vlastně zdrojů sídlících ve stromech, v zemi, ve skalách. Jo.
No tady těch skal moc není. Jo? Ta Šumava je taková zvláštní. Člověk, když se rozhlídnu z toho Boubína kolem dokola, tak mě osobně není ta Šumava moc blízká. No? Já jsem tady byl poprvé, vlastně minulý rok teprve, a je taková lehce drsná, lehce melancholická, trošku i možná smutná, bych řekl, a taková nepřístupná, vzdorovitá. A nepřijde mi třeba mě jako člověku, který je zvyklý na ty pískovcové masivy a tyhle ty krásné zaoblené kopce a až vlastně bizarní tvary těch různých návrší v severních Čechách, Lužických horách, Labských pískovcích, jo, tak mi přijde jako taková mírně nemalebná, nebo není tolik mému duchu blízká, jo, ta Šumava. Ale má svého ducha, má svoji atmosféru, má svoji sílu a když teďka daní tady zase vkráčím a vstupuju do toho Boubínského pralesa, tak mi něco říká. A říká mi to jazykem, kterému rozumím, přestože je to jazyk, který není mou mateřštinou. Skály. Tu pravda chybí. Až teď jsem narazil tady na tom vršku, nedaleko na pár vyčnělých balvanů. Nějakého čediče, ale byly to jenom takové mírné vlastně výstupky, těch takové malé kůstky, kostní výrůstky té matky země. Ale už aspoň takhle, že jsem je tady mohl cítit. Teďka ty skály, asi i díky tomu lezení, vnímám hodně blízké a jsou mi hodně... jsou pro mě takovým důležitým centrem pozornosti. No a vskutku, oni jsou taky takovou duší krajiny. Nevím, jestli je to právě jenom pro lesce, nebo jenom pro Severočecha, nebo vůbec člověka s nějakým citlivějším vnímáním té přírody a krajiny, ale opravdu skály jsou takovou duší, takovou doménou, takovou kostí a stálicí, od které se ta krajina vlastně odráží a odvíjí. Tady pravda nejsou na té Šumavě. Ta Šumava ty skály příliš nemá, jsou to jenom takové zaoblené kopce a kopečky a rozvlněná krajina, která je vysoká. Já jsem mě to až překvapilo, že se tady dá jít až do těch 1300-1400 metrů nad mořem, což už se přibližuje Krkonoším, že? Dokonce. Takže je tady horské prostředí, je tady ten horský vzduch, je tady to horské fluidum, ale skály tu nejsou, pravda. Ale nevadí. Je tady ten Boubínský prales. A do toho já se teďka znova těším, protože budu sestupovat do toho samotného jádra, kde jsou ještě ty staré velké stromy a které je úplně nabité tou přírodní energií, jo, tou zelenou energií a tou starou pamětí téhle krajiny. A hele, tady nám vyšlo sluníčko. Paráda. To je hodně vzácné v posledních dnech. Já si říkám, jestli náhodou i takový ten můj pocit, že ta Šumava je taková jako trošku nevlídná a drsná, jestli to není tím počasím, protože poslední 3 dny bylo hodně zataženo, hodně pršelo. A to pak má i ta mysl člověka tendenci se tak jako zatáhnout, alespoň ta moje. V té mé se hodně reflektuje počasí a vůbec sluneční cykly. A když se zatáhne, tak i má mysl má velmi silné tendence potemňovat. Jo? Musím vynaložit 2x takovou sílu, abych si ji neustále rozvěcoval a rozsvěcoval a držel se nějaké rovině základní radosti a fungování, abych si mohl vlastně užívat vůbec tohohle života a vnímat to, co je kolem mě a stáhnout si nějaký takový temnější povlak z těch svých vnitřních očí. Dneska se mi stala zajímavá věc ráno. Já jsem, zdál se mi sen o tom, že jsem stavil nějaký srub a že ten srub jsem pak přenášel na různá místa. Bylo zvláštní. No a když jsem se zbudil, tak jsem odešel na záchod a když jsem se vrátil, tak jsem zjistil, že jsem si zabuch klíčky v autě a že se do něj nemám teďka šanci dostat. A pršelo a byl ještě v pyžamu. Byla zima, kosa, tady fakt teďka bylo ráno možná 5-7 stupňů třeba. No tak jsem vyrazil do prvního obydlí z první stavby, která byla nějakých 200 metrů ode mě.
tam jsem se seznámil se starším pánem, který mi hnedka ochotně šel pomoct s tím, že už to dělal, že, jako, že dokáže odemknout auto i drátem přes okýnko. Tak jsme to šli zkusit a nakonec jsem to podařilo úplně jiným způsobem. A nakonec jsem se do toho auta nějak dostal, nebudu říkat jak. Nechci, aby pak já za mnou běhali nějací lidi, kteří by si chtěli nějak zdokonalit svůj lovecký v automobilovém průmyslu, hlavně co se týče aut, která jim nenáleží. No zkrátka se mi to povedlo se do toho dostat, do toho auta. A pánovi jsem dal za odměnu marmeládu a svou banáckou dobromysl a veliké díky. Ale tady na tom setkání bylo nejvtipnější, že když jsme procházeli okolo jeho, okolo toho jeho stavení, tak mi ukazoval svůj srub hnedka vedlejší, který říkal, no tenhle srub já jsem si tady postavil a pak jsem ho takhle jeřábem přenesl z jednoho místa na druhé. No, tak přece jenom si říkám, že se mi možná zase vracejí nějaké věštecké sny. Poslední dobou se mi zdají velmi zase silné sny, které si musím zapisovat, protože ono se pak stane, že když si je přečtu někdy v budoucnu, tak mi vlastně odhalí věci, které se chystaly přijít. Oni mi ty sny vlastně dávají takové vodítko, jakým směrem mám naštelovat to svoje mysl a to svoje životní směřování, tak, aby byly v harmonii s tím nějakým vnitřním voláním a vnitřním věděním tady toho zvláštního hlasu a zvláštního, jak to říct, no, zvláštní ochrany, která tak jako kolem stále lítá a ve mně lítá a nade mnou bdí a říká mi, co bych měl v životě dělat a co ne a říká mi bu, bu, bu a dává mi za uši, když dělám věci, které bych neměl. No, takže dneska se mi zdál takovýhle, byl to jemný sen, velmi jemně věštecký sen a jsem zvědavý, jestli teď přichází třeba období, kde se mi takových snů bude zdát víc, no jsem na to sám zvědavý. No ale teď už asi zamířím dál, zamířím do toho boubínského pralesa a budu tančit. Tančit tady s tím prostředím, nasávat ho do sebe, propojovat se s ním, protože to skrze tanec jde velmi dobře, tanec je takový krásný způsob komunikace s tím okolním prostředím. A ten tanec, který mě učil Mintanaka, je právě hlavně o tom propojit se do hloubky s tím, co člověka obklopuje, ale i co ho tvoří a být schopen si vyměnit nějaké informace, které mu ta běžně zanesená lidská mysl vlastně každodenního, v každodenním životě nedovoluje odhalit. No a já mám teďka to tělo příjemně připravené, protože jsem 3 dny pomáhal kamarádovi vlastně stavět takový krásný truhlářský klenot. Šlo o kruhovou jízdárnu, kterou jsme pokrývali vlastně a dělali jsme jí střechu, kruhovou jízdárnu pro koně. A tam jsme 3 dny pracovali a během těch 3 dnů toho pokrývání si člověk mohl udělat taková cvičeníčka. Jo, kdy během toho pokrývání byly stále ty samé pohyby, v zásadě byla to v zásadě stereotypní práce, ale mě ty stereotypní práce vůbec nevadí, protože právě v těch opakujících se pohybech a opakujících se instrukcích v zásadě pro to tělo, může člověk se s tím tělem více propojit, může mu dát určitou techniku, může mu dát určitou kontrolu, může si vyzkoušet nejrůznější pozice, může tam vlastně různě variovat, připravovat to svoje tělo, trénovat ho, jo, a hlavně vědět o něm, dobře o něm vědět, jo, být tam při té práci, být tam s tím tělem, být tam s tím druhým člověkem, se kterým právě pracuji, být tam s tou střechou, být tam s tím, co mám pod sebou, protože samozřejmě by to mohlo být taky nebezpečné, takže je třeba být ostražitý a zkrátka pilovat takovou fyzickou techniku, která je strašně důležitá, jo? I u tance. Jo? A dokonce i u toho tance, který já jsem studoval, u toho buto a u toho vlastně tance, který vychází z té nauky Buddy Vedder, jeho učitele Mintanaky, kde to je zajímavé, protože vlastně učitel mého učitele, Tatsumi Hijikata, vlastně zakladatel tohohle japonského buto,
tak ten nepřijímal příliš mezi své studenty tanečníky, ale přijímal různé řemeslníky, například řemeslníky a farmáře a vůbec lidi, kteří pracují s tělem a kteří pracují fyzicky a kteří už mají dobře vyvinutou právě tu fyzickou techniku. Jo, tu techniku ovládání svého těla, techniku práce s tělem a techniku určité přesnosti a fyzické kontroly. Jo. To je často v tanci takovej to základní echt. Jo, a i ve sportu, ať už je to lezení, krasobruslení, střelba, běh, pak prostě ten technický aspekt je tam vždycky důležitý, převažující. Ale ne tak u tohohle tance, který jsem studoval, který byl vlastně tancem jako duchovní praxí. Tady tam šlo o navázání kontaktu s nějakým hlubším obsahem sebe sama se svým bytostným základem. No a ale když takhle chcete jít tímto tancem a chcete mít vlastně tanec jako takovýhle druh praxe, taky tam je třeba nějaká základní technika. Je tam třeba to základní propojení s tím tělem. Opravdu, což ta řemeslná práce a vůbec jakákoliv nějaká technická práce člověku umožňuje získat. Jo? Takže i nějaký sport může být velmi dobrou přípravou pro duchovní praxi, která stojí na bázi těla. Jo? A pak už je jen krůček k tomu, aby člověk vlastně skrze to tělo začal vyjadřovat nějaké své hlubší obsahy, nějaké hlubší obsahy své vlastní psyché, jo? Svého vlastního nitra. A on tam jde hloubš a jde hloubš a snaží se pak samozřejmě vyjádřit až to úplně nevyjádřitelné, už tu samotnou esenci sebe sama. Jo, opravdu toho, to samotné absolutní propojení toho vědomí a těla, tu absolutní harmonii celistvou a lidskou a celostní a vyjádřit takovou i tu hranici mezi životem a smrtí. Proto se často Obuto říkalo, že je to tanec, který bruslí a balancuje na hranici života a smrti. Protože on ten tanec se vlastně stává takovým hledáním. Jo? Tím, jak člověk hledá, vypouští ze sebe nějaké hlubší a hlubší a hlubší obsahy, tak se pak dostává postupně až k tomu jádru. A když dospěje k tomu jádru, tak už není třeba dospívat nikam dál. Tak je přesně tam, kde má být. A mně se moc líbil třeba výrok jednoho nějakého fotografa, který po tom, co viděl představení Mina Tanaky v Praze, kdysi dávno, tak říkal, napsal, byl jsem svědkem setkání Mina Tanaky s Bohem. No to je v zásadě přesně ono. Že ono skrze tanec se dá dojít opravdu hluboko, dá se dojít až do transcendentních rovin sebe sama a najít kontakt s tím svým jádrem, navázat kontakt s takovým tím základním pozorovatelem a zdrojem života, kterým nakonec není nic jiného než to nejhlubší lidské já, ta naše úplně základní identita. Nakonec tímhletím jádrem není nic jiného než já sám. Tak a já teďka slezu tady z toho kopce a zanořím se do toho jádra boubínského pralesa a budu koukat a vnímat a otevírat se a čekat, jestli se mi třeba podaří to svoje jádro propojit s tím místním jádrem a jestli třeba se tak nějak můžeme společně v tomhletom prostoru zazelenat. Tak jo. Zatím naschledanou.